Já mám nejradši takovýhle velký ptáky. Ježiš, tak to by bylo ale strašně divoký. Docela by mě strašně lákalo kouknout se pod tvojí skořápku. Že jim stojí nebo tobě, že stojí? Máš rád vy, toky? Ježiš Maria. Preto ma chceš pretiahnuť, no. Od Petra má slíbený s... Kolik tam máš lidí? Málo. Tak ty mě porazíš, tak dáme duel. Mě nikdo nesledl, lebo já jsem pičela. Daj follow post, dostaneš za to cukrík mňam. Jo? Zajímavé. A ty jsi žena? Nie. A co jsi? Ty jsi to, že jo? Já jsem Venušanka. Á, jasné, jasné. A ty jsi čo? Tak se pozerám. Já nevím, mě neumí definovat zatím. Ale já to zvládnem. Tak řekni, co si myslíš? Ale musím tě vidět nahého. Nahého? A ty, já bych se slíknul klidně hned, ale on by mi TikTok dal ban hned, takže jinak není problém, pak se slíknu. Ale ty se můžeš vyslíct. Já jsem exhibicionista, takže to není vůbec problém. Tebe to povolí TikTok. No, on mi to nepovolí, jinak bych hned, já bych tady rozkočil. Já se poznám so Shongshangom a on ti to povolí. Shongshangom se poznám? Ano. Tak to je dobré. Mohla bys mu kolnout, mě zmenšili dosahy teďka, já bych potřeboval, aby mi to zahypovalo. To všetkým, to zase p***y tam vymyšlají a kazí a TikTok zas. Jasné, souhlasím. To tak čína. Určitě pomoct za podporu. Mal tam covid, tak zase kazí se všetko čínské. Jo? A nemáš ráda čínské věci? Nie. Nie? Radšej africké. Africké, naozaj. A jaký máš telefon, jestli se můžu zeptat? iPhone. iPhone, a tak ten se vůbec nedělá v Číně, ten se dělá v Africe, jasné. To není z Afriky, a iPhone je z Číny, ale trošku americký iPhone. Si to vážím. Cože, iPhone je z Ameriky, jasné, jasné. Nie, píšou, že je čínský, ale trošku z Ameriky. Nie, oni píšou designate in California, takže jasná, jasná. V Amerike tamto. Amerike tamto, jasné, jasné. Obaly vyrábajú. Vyrábajú. Jasné, jasné. Takže Čína ne, Čínu škrtáme. Čína fajná, ale covid fajn. Tam majú. Tak fajná, alebo nie? Tak čo? To ty povedz. Si protičínsky. Co, Čína blbá nebo ne teda? Já mám to Čínu ty rád. Ty hovoríš. Oni nás poslouchají ze zhora a budou nám snižovat dosahy na TikToku, takže musíme říkat, že Čína super. Děkuji. Oni nerozumejí, lebo to sú ko... Sú ko... Hej, oni nás poslouchají a oni mají umělej translator a nebezpečný hrozně moc. Doufám, že ma prídu uniesť. Je, a tak ty si Venušanka, ty můžeš na měsíc. Já se můžem teleportovat a jim utečet, takže nevadí. Á, jasné. To bude taký prank na nich. Jasný. A když potkáš někoho jakoby z Marzu, tak co to s tebou dělá? Ale to jsou kurvy, s takými se nestretávám. Kurvy, jasné, takže jenom Venušianky. A Slováci a Češi. Takže nie sú to bratia. Určite nie. Určite nie. Koho máš ráda tak obecne v živote? Kromě sebe. Teba milujem. Koho miluje? Koho miluješ? Teba. Hm? Tak to ale to z tebe nesrší tolik lásky ke mne teda. To bych chtěl víc od tebe. Umíš to nějak projevit citově, emočně? To by sme museli byť spolu o samote. Ježiš, tak to by bylo ale strašně divoký. To by bylo sexuálne. OK. Líbí se mi, konečně si projevilo nějaký emoce. No. Prej se mám krotit, mi tady píšou ženský, že jsem úplně rozhýbaný a že mě strašně vzrušuje. Oni nech držia zobáky. Á, jasné. Zobáky. A tunak muži, nech si je svoje. A tebe sleduje kdo? Muži, ženy, nebo z Venuše, nebo z Marzu? Mňa všetci ľudia milujú. Á, jasné, jasné. Môj čet ne, ale to nevadí. Jo, takhle. Ja oni budú milovať. Ja ty hodně tým... máš? Kozy asi tak takhle, ne? Jasné, jasné. Hm, dobre, dobre. Dobrý materiál. Až mi stojí, mi tu píšu títo uchylovia z Že im stojí, nebo tobie, že stojí? Že im stojí, so mňa. A jasné, ja myslel, že si šímejl, tak se ptám, víš, práve. To nevím, čo je. Nevíš? Nie. To je sympatická žena, který bimbá dole. Také p***, si ja nejdem. Také p***. No já jenom spolu to znám, tam vždycky klikám rovnou na to, protože to je moje oblíbená složka. Já pozerám iba hetero p***, lebo všetko jiné je zle. Aj, jasné, jasné, jasné. No, tak já mám rád všechny ty ostatní věci zase. Nevadí.
To se zlepší postupem času. Myslíš? Myslíš, jo. No. Dáme ještě odvetu, mě zajímá ještě něco z tvý galaxie. Dáme odvetu aj posteli, Daddy. Ježišmarja, to by bylo hrozný rodeo, si myslím. Víš, co mi trošku připomínáš? Ty mi trošku připomínáš toho, jak se jmenuje teďka, jak měl tu kauzu s tím barakudou. Ten Kubíka, nebo jak se jmenuje? Nie, určitě nie. Nie? Já jsem viacej sexy kurva jako ten člověk. Kubínka, nebo něco takového. To je celé zle. Však ty věš. Kubínka. Že jo? To ani nespomínaj radšej. Prečo? Vy jste spolu něco mali? To se nehovorí verejně. Udeřil jsem takzvaně hřebíček na hlavičku. Víš jakože, hřebíček na hlavičku. Nie? Ťa vezme na rodeo, áno, pôjdeme spolu na bíkov. My dvaja? Áno. Sexy. Začínám být trošku jako nervózní z toho všeho. Ty si moja dneska prvá obeť a aká sexy. Možná poslední to vypadá. Určitě nie. Nie? Kolik tak zvládneš za večer? Koho? No, já nevím, podle toho, co si vybereš, chlapi, ženský, binární, nebinární, mimozemštěný. Dokud má to neprestane nudit. Jasné. A takže ty jedeš furt jednu osobu, nebo osobu jednoho, a pak do toho bušíš, co to jde, prostě dokud tě nenudí. Nie, furt jiný někdo. Kurení? Furt někdo jiný. Furt někdo jiný. Já totiž umím strašně dobře slovensky, tak si můžem pokecat, to je super. Ale já jsem od tebe čekal úplně jiný jazyk než slovenštinu, teda když jsi z jiný. Já vím jiné jazyky, ale ty nevíš jiný, takže to zbytečně. To nevadí, já je můžem počúvat. Ale nic by si nerozuměl. To je jedno, třeba by mě to zrušovalo. Těba bude zrušovat něco jiné. Myslíš? Mhm. Jo? Dobré. To je také sexy. Veď vy kurvy, veď čo nič nepíšete, čo sa iba pozeráte na nás? Veď kolky, slyšeli ste to, jo? To bolo aj na vás, takhle s váma mluví, jo? Presne tak, aj vy kurvy u neho, aj vy kurvy u mňa. Píšte tu niečo do komentárov. Hýbte tými rukami. No, takhle o vás mluví, presne tak. A to je z iný planety. Ty máš koľko rokov, sexy muž? Ja? No. 22. Nie, máš 22. Hej? Určite nie. Tak chceš ukázať občanku, ja jej mám tam nahozenú v bunde. Mám 22, nie, tak ja neviem. Nemusíš to dokazovať, ale... 22. Máš 45, áno, určite. 73, hej? Dobre, daddy. Mne to nevadí. Ale ja nejsem daddy sugar. Ani sugar daddy. Nemusíš byť sugar, stačí, že si daddy. Jasné, ty mi dáš sugar, ja ti dám daddyho, jasné. Áno. Konečne som poznal na TikToku nikoho normálního, fakt som za to rád. Tak na TikToku sú iba takí jebnutí ľudia, takže... Jasné, dež to my sme takí fajnovci, hej? Docela by mě strašně lákalo kouknout se pod tvojí skořápku. To je strašidelné. Proč jsi teď neudělalo to? Teď jsi to mělo udělat. Mm-mm. Jasné. Tak já se takhle odvážu a ty nič. Já jsem slušná občanka. Jak jsem tebe poznal nadrženost? Tak povedz mi. Čo? Jak se u tebe pozná nadrženost? Jak z tebe poznám prostě to, že to cítíš a že po mně prahneš? A že jsem sexuálně nebezpečná. Jsi? A to já nepoznám takhle na dálku. No veď teraz to neukazujem, teraz jsem slušná občanka. Ukáž, já už se tady chvíju od zhora až dolů. Píšte niečo, veď vy kurvy. Už zase nadávaš mi volka. Už zase nadávaš mi volka. Zdierate ma. Máš rád vy toky?
Máš rád co? Výtoky. Úplně miluju. A já? Pak se v tom rochním úplně vždycky. Tak to musíš mať veľa ženok. Mám, tak já mám, hele, ke mně to lítá ty ženský, toho mám neomezený množství, já si jenom vybírám. Ale ty sexy Čechuň. Jsem, hej. Ale ono to ke mně jde, ale víš jak, jak jsou ty ženský všechny úplně stejný, tak to mě prostě už nebere a pak přijde jeden klenot, jako si ty, a já se úplně nezvládám, víš, jakože. Lebo tyto ženy, oni nevedia, čo je štýl, já vím, čo je štýl, preto jsem taká sexy kurva a preto ma chceš pretiahnuť, no. Tak, ježiš, teď jsi to úplně řekla, a už to neříkej takhle nahlas, nebo se neudržím. Dúfam, že ti tam nevypisujú komentár nejaký úchylové sk***y odo mňa. Nie. Lebo ja tu mám veľmi veľa nadržaných úchylov, ktoré by ťa chceli preťahnuť, lebo ty, aby si ich preťahol, takže... Tak im řekni, veľmi... že mám stejne jenom mne a ne im. Čo? To je jasné. Alebo nie? Neviem, čo vyprávaš. Že dáš mne a ne im, tak ať to viedi. No ja iba s tebou budem mať sex, s týmito ľuďmi tu nebudem mať sex. A oni to nechápou, nebo? Tebou aj zadarmo. No a ešte abych za to platil, ty mne musíš zaplatiť. Určite nie, ja som veľmi chudobná. No to nevadí, ale když dostaneš tak zajímavou možnosť, že bys něco mohla mít se mnou, tak musíš i na základe úvěru klidne. Prostě to pak přesto nejde vlak, to musíš nutne udělat. On ale... je môj, určite není tvoj. Ja som mladá frnda, ty si veľmi stará pre neho. Teba určite nechce. Presne. No, sa pozri na mňa, sa pozri na seba. Mhm, no. Jasné. Ale šímejlovky teda dobrý v tom případě. Mě fascinuje, že neznáš termín šímejl. Já taky p*** nepoužívám. No s p*** má něco společného, proto to je p***, to je jasné. No. No, tak hej, to musí mít, jo. Lebo já se budem tak premiňat na všechno, čo len chceš, daddy. Tak teď jsem úplně mimo, ale opatrně už. Já už to nezvládnu. Já můžem být tvoj doggy. Já už to pak nezvládnu, když to budeš ještě chvíli říkat. Ptaj se mě tady, kde máš rodiče. Tak oni jsou tady u mě uchylní, oni by chtěli spíš něco s tvými rodičem. Oni jsou doma. Ježišmarja. Teď se to tady úplně rozjíbilo. Já cítím, jak úplně pulzuje ta amplituda na těch stěnách od tebe. A jak to tady úplně rezonuje o ně. A ztrácím se, strašně se ztrácím, víš, jakože. Cítíš to? Slyšíš to? Je to strašně emočně vibrační a je to fakt silný. To máš asi nějakého ducha tam. Nie. Áno. Možná ty si u mě blíž a blíž. Cítíš to? Jak to mezi náma rezonuje? Já budem k tebe blížšie a blížšie. Já bych chtěl už co nejrychlejc. A já. A nikdo nám to nechce dopřát. Holky, ještě jedna růžička. Alebo zmrzlinka. Zmrzlinku dostala? To já mám nejradši takovýhle velký ptáky. Já milujem zmrzlinky. Já milujem ptáky, velký ptáky. Fakt? Já milujem radši peniaze. Peniaze? No. Míňáš peniaze ráda, viď? No. Tak jasné. Od Petra má slíbený sexik, ty určitě nemáš slíbené nič. Která to je, ať přijde? Taká kurva jedna, čo si myslí o sebe veľa. Pojď ke mně, prej si tam kurva, pojď ke mně. Prej se tě mám zeptat, co jsi vyvedla v talentě. Já jsem zpěvala. Zpěvala? Já taky rád zpěvám. A když chci zpěvat, tak zpěvám. Zpěvaně. Mám ze všetkého nejradši. Tak to jsou legendary. Prej jsem na amatéři, mi tady píšou lidi. A nie, my spolu budeme mať sexik a potom to zverejníme. Jasne, a zarobíme z toho veľa peňazí. Kam mám přijet? Okamžite jdu do toho. Nie, ja prijem za tebou. Nižší mail. Ja si myslím, že mu musím do Tajska, ja ho mám tady. Úplne před sebou. Nie, to na Slovensku sú takéto exponáty. Jasné. Je to fakt sexy. Ja som veľmi sexy. Taky no, taky. Ja som to namyslel sebe, ale ty taky, určite. My spolu jsme najviac sexy na TikToku. No protože to se nesčítá, to se násobí mezi náma. Hele, krasetinko šímejlová, moc děkuji, že jsi s náma teda streamovala, budu ti držet palce do života. Dobré, daddy, dovi. Čau, tě zdraví, daddy, a děkujeme moc, měj se.